Pražští radní odmítli navrženou slevu jízdného městskou hromadnou dopravou pro studenty na 365 korun ročně. Ti tak i nadále budou platit 1200 korun za 5 měsíců. Změnu se snažil v radě prosadit náměstek primátorky Petr Dolínek, který tak chtěl mimo jiné studenty motivovat, aby nejezdili na černo. Mě to trošku mrzí, já jsem věděl, že ne všichni z toho budou nadšení, ale já si myslím, že to je správný krok. V podstatě třeba v Českých Budějovicích to také již prošlo v minulých týdnech. Proti slevě pro studenty hlasovalo 5 zástupců hnutí ANO a Jan Wolf z KDU-ČSL, která je spolu se stranou Zelených a STANem součástí trojkoalice. Je to další výdaj, který prostě město může budoucí zadlužit. Odhadované finanční ztráty ale náměstek primátorky odmítá. By se ukázalo, že ta ztráta, která je odhadovaná ke 200 milionům, by nenastala. Že jako více studentů by si legálně koupilo to jízdné, víc by se to prodalo, díky tomu by to bylo funkční. Podle mě je to docela špatný, protože spousta studentů, jako ne všichni lítačku mají, nebo open card a kupovat podle mě jízdenky furt je, se prodraží. Já si myslím, že by bylo skvělé, kdyby ty jízdné byly levnější. Tak já sama tu cenu určitě nepociťuju, protože to neplatím, ale myslím, že spoustu starších studentů by určitě ocenilo, kdyby nemuseli tolik platit. Zatímco studenti v Praze by slevu na jízdném uvítali, opoziční politici považují takový krok za populismus. Je to produkt toho, že je před volbama a že všichni slibujou bez jakéhokoliv ohraničení. Zazněla tam kritika, že je to populismus, že před volbami navrhujete zlevnit jízdné. Ne, jsou tam dva momenty. Za prvé máme teďka 2leté výročí sníženého jízdného pro ty dospělé a druhý moment důležitý je, že i vláda nyní upravuje některé kroky ke studentům a k důchodcům. A my tam musíme sjednotit některé stejně věci se státem. Sleva na jízdné pro studenty neprošla. Jednu změnu ale radní nakonec odsouhlasili, a to možnost koupit si běžný roční kupon na splátky. Ten tak budou moci studenti splácet ve 12 nebo 4 splátkách. Kdy tato změna začne platit, ale zatím není jasné. Natálie Forsterová, Televize Praha.